Jo? No, tak... No a co kdyby to bylo třeba o tom, jak to natáčíme? No co? Hele, a co kdybychom to udělali jako akční film? Normálně, jak to vždycky vychází, že jo, koncem léta. Hodně dechání, hodně akce, jo, dynamický, prostě borec, frajer běhá, že jo, neví, teď se koncentruje. Byl jsem obyčejným chlapcem z vesnice. Počkat, co kdybych to řekl v airformě? Byl obyčejným chlapcem z vesnice. Vše se ale změnilo, když přijel studovat umění do Prahy. Bavilo ho skládat písně. Psal vlastní autorské texty. Hrál divadlo. Ale která škola rozvine všechny jeho talenty? Co kdyby to byl prostě dokumentární film o naší katedře, o tom, jak to tam chodí, skutečnost, skutečný lidský příběhy. Ne tuhle hudbu, ne, něco vážnějšího, třeba tohle. Já nevím, to bylo nějak začátkem 10. let zhruba bych řekl a my jsme tehdy jakoby byli banda takových zvláštních lidí a najednou jakoby se tam začalo něco dít, jo? Já jsem vlastně vůbec nevěděla před katapem, kdo jsem. Teprve na katapu jsem poznal, kým bych doopravdy nemohl být. A takhle to tam vlastně bylo pořád, jo? Mě se ptali i lidi, jako, která ty seš, nebo... O tom se vlastně do dneška dějou spory a to je vlastně to, o co tam jde. Ta neustálá diskuze. Nikdo z nás nevěděl, kam vlastně jde. Jo? Kdo říká, že věděl, tak kecá. Já si myslím, že tehdy my jsme prostě byli mladí. Že? Ten náš ročník, jo, byl svým způsobem přelomový. A vyrostly z nás růže. No, katap, to je... to je vlastně o vás. A oni se mě ptali, katap? A já jsem říkal... Katap. Jo, to já nevím, tak pojď. Jo. No, a co kdyby to byla holka s klukem na rande? No jasně, hrozně krásná holka a takovej jako nesmělej kluk. Takovej svalnatej, trošku tajemnej, já bych koukala nervózně na něj. Pak bychom si vyměnili ty pohledy, on by mrknul takovým tím. A pak... A co třeba, kdyby to byl takový intelektuál? Introvertní. No, takhle. No a pak by nastala taková ta trapná chvilka, kdy na sebe oba koukáme, načiž já bych to už pak nevydržela a řekla bych... A co studuješ? Katap. Přednes a neb výchova k řeči? Jo. Dialogické jednání s vnitřním partnerem jako psychosomatická disciplína na základě stanislavského konceptu veřejné samoty? Jo. Feldenkraisova metoda výchova k pohybu, myšlení o divadle, hlasová výchova, hledání vlastního autorského projevu? Ale Ňu se ptá, jestli to nemůže být muzikál. Ať máš duši tanečníka, nebo si člověk psavý, tak stejně je to jedno, všechno je to to samý. Ať děláš to či ono, anebo klidně tamto, tak stejně vždycky budeš, ty vždycky budeš. Thank you.
je teďka v tom zřejmá jako ten proces té individuální schází tvorby, prostor, prostě to, jak prostor, člověk hledá, tam není možný navazovat, od zakladatele divadla Na zábradlí, herce, autora a pedagoga Ivana Vyskočila. Katedra autorské tvorby a pedagogiky Divadelní fakulty Akademie muzických umění v Praze. Kaka. A nemohl by to být prostě jenom katap? No. Nebo prostě jenom katap.